Krásný den vám přeji, milí posluchači i milí diváci. Tereza Pufferová jméno mé a dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího dílu našeho podcastu z dílny Linde Material Handling Česká republika. I dneska tady pro vás máme velice zajímavé téma a tím je rental neboli půjčovna. Samozřejmě nebudu tady na to sama a tentokrát to bude dámská jízda, protože mým hostem je vedoucí právě služeb rental Simona Stárková. Ahoj Simči, já tě tady vítám. Ahoj Terko. Děkuji, že jsi tady dorazila a já si myslím, že jako první se nabízí otázka. Upřímně řečeno, taková společnost a žena, to asi nebude úplně všední, nebo máš nějaké kolegyně další ženského pohlaví? Není to úplně typické, aspoň takhle pro laiky, kteří to slyší. Nicméně v našem desetinečleném týmu je nás 9 žen. Vážně? A domnívám se, že pro naši službu pronájmu, která je hodně taková rychlá a potřebuje organizační schopnosti, ten ženský prvek má nejlepší předpoklad. Protože, jak víme, stereotypy občas vládnou světem. My ženy dokážeme zorganizovat úplně všechno. A vzhledem k tomu, že i naše služby někdy je potřeba vyřídit rychle, tak to rychlé uvažování máme nejlepší předpoklad pro to. Naprosto tomu věřím, navíc ženy jsou empatičtější, takže přesně ví, jakým způsobem potom dávat veškeré pokyny ostatním, takže pak to funguje. Je to tak. Pojďme si asi na začátek blíže představit, co to vlastně služba rental je a co nabízí. Jak už z toho názvu pravděpodobně vyplývá, je to služba pronájmu. V naší branži ne všichni zákazníci potřebují vozík vlastnit nebo pronajímat dlouhodobě. Existují v logistice například sezónní výkyvy, kde je potřeba posílit flotilu manipulační techniky, anebo naopak existují společnosti, které se zaobírají instalacema, realizacema nějakých výrobních celků. Tyto firmy potom potřebují techniku využívat na nějaký krátký časový úsek, tím, že ta technika nebo ta potřeba techniky je různá, není to vždycky jenom jeden typ stroje, tak ta služba pronájmu je přesně cílená na tuto skupinu. A kolika třeba takovými stroji disponujete? Aktuálně máme ve flotile 1300 strojů, z čehož plus minus 1000 strojů je manipulační technika Linde a k tomu máme dále pracovní plošiny, protože ne vždycky předchozím vstupu změnění zákazníci potřebují jenom manipulovat s materiálem, ale občas je potřeba manipulovat i s člověkem, aby například mohl ve vysoké hale připevnit světla a je potřeba použít pracovní plošinu. A těchto strojů máme potom ve flotile necelých 300. No to je krásné číslo. Možná byste nám mohla blíže říct, jaké třeba typy máte těch strojů, protože ano, plošiny zvedací na lidi a na materiály, ale jsou třeba nějak ještě rozdělené typově? Určitě. Vlastně v segmentu manipulační techniky je několik rozdělení. Je to takzvaná warehouseová technika, jsou to čelní vozíky, obvykle lidi je nazývají ještěrky, máme potom retraky, máme systémové vozíky, máme těžkotonážní vozíky. V Čechách se vymykáme v tomto segmentu těch těžkotonážních vozíků veškeré konkurenci, máme těchto vozíků nejvíc. Je to kategorie vozíků od 8 do 16 tun a disponujeme 30 takovými stroji. No tak to je také velmi dobré číslo. Já bych se ještě zeptala možná, kdo všechno může tohoto pronájmu využít? Opravdu téměř každý. Většinou je to firemní klientela, ale může to být i živnostník, který potřebuje jednorázově něco zvednout. Mm-hmm. A z toho mě napadá otázka, jaká je třeba minimální délka, na kterou si můžu ten vozík nebo zvedací plošinu půjčit, jestli je to třeba týden, anebo si ho můžu půjčit, já nevím, na hodinu? Je to od jednoho dne. Mm-hmm. Jo, ta zmíněná hodina, ano, stroj třeba bude pracovat hodinu, nicméně pro nás je to jeden den, ten stroj se k tomu zákazníkovi musí dostat. Což znamená, toto zařizujeme také my, disponujeme dopravou a je to tedy od jednoho dne. A působíte jenom v Praze nebo v rámci celé České republiky? Působíme v rámci celé České republiky, máme několik poboček, abychom byli zákazníkům i blíž, takže hlavní depo, hlavní pobočku máme v Praze, dále pak v Plzni, v Teplicích, v Hradci Králové a na Moravě je to v tuto chvíli Ostrava a Velké Bílovice a od druhé poloviny tohoto roku budeme mít otevřenou pobočku v Brně. No perfekt. Takže to je pokryté úplně opravdu celé Česko, takže kdokoliv může využít. A já teďkom nastíním takovou modelovou situaci, co třeba můžu dělat v případě, že se ten vozík rozbije. Je to tak, je to pořád jenom stroj, i když jsou to vysoce kvalitní stroje. Naše stroje před pronájmem prochází neustálými prohlídkami u nás na dílnách. Nicméně, pokud dojde k nějakému
k nějaké nefunkčnosti v průběhu pronájmu, zákazník má možnost využít služby našeho servisu. Tato servisní zajištění je v ceně pronájmu a ten servis funguje 24 hodin 7 dní v týdnu. Když se vozík předá zákazníkovi, zákazník zároveň dostává i kontakt na servisní linku, kam v případě nějaké poruchy zavolá, domlouvá se s dispečerkou servisu na výjezdu servisního technika. To si myslím, že je opravdu důležitá informace, protože stát se může cokoliv, takže vyřeší se to. A já mám ještě poslední otázku. Nabízíte třeba v rámci toho pronájmu i nějaké doplňkové služby? Určitě ano. V rámci pronájmu jako takového jedna ze samozřejmých služeb je doprava. Další služba, kterou nabízíme i v rámci Linde, nejenom zákazníkům pronájmu, je proškolení osob, který techniku obsluhují, takže takzvaná Linde škola, a to jsme schopni zprostředkovat i v rámci pronájmu zákazníkovi, pokud nemá jeho obsluha patřičné oprávnění. Takže vlastně je to celé v rámci takového praktického balíčku. Přesně tak. Simčo, já ti moc děkuju za rozhovor. A vy, milí diváci, pokud vás to bavilo, určitě nás i nadále sledujte na všech platformách, jako jsou webové stránky, Facebook, LinkedIn, Spotify nebo samozřejmě i YouTube. A pokud náhodou máte ještě nějaké další dotazy, určitě nám je napište na náš e-mail pronajem@linde-mh.cz a my vám na vše odpovíme. V tuto chvíli už je to ode mě úplně všechno. Mějte se krásně a budu se těšit zase příště. Ahoj!